kapitola 9, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš. Než se pustíme do kreslení, tady těch pošťáků a dopisů, roznášení, tak jedno přípravné cvičení. Je tady osa, tady se bude ukazovat nějaké číslo a vy ukazujte, kde se na číselné ose to číslo nachází a skválně, jestli to budete ukazovat rychleji než já. 7. U, tady. Výborně. Kdo byl rychlejší? Dvě. Tady. Aha. Palec nahoru, máme to dobře. Devět. Tady. U, palec dolů. Ne, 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 já jsem se spletl. Ale vy jste to měli dobře, já to vím. Pět. Taky špatně. Tady zase jsem se spletl. Šest, tak to bylo o jednu víc. Tak, tady. Jedna, to je hned za nulou, to jsme měli rychle čtyři. Tady. Tak, kdo najde osmičku? Tady. Aha. Tři. Tady. Aha. Nula. No to je, to byla rychlost. Tak, a už nemáme. Tak, to jsme si zatrénovali a teď jdeme roznášet. Takže červený dopis, beru si červenou pastelku, odnáším dopis, do domu číslo 1, takže tady udělám čárku, že jsem ho sem přines a napíši číslo 3. Beru si modrou pastelku, protože mám dopis do domu číslo 1. Jedno čárka a jedničku 6. Beru si zelenou pastelku, takže tomu můžu 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže to patří sem do domu číslo 9 a do domu číslo 4 už to donesete, že ano. My se ale podíváme, že s číselnou osou můžeme zažít ještě jinou legraci a může nám pomoci. Třeba při počítání příkladu 4 bez dvou. Takže to musím doleva. Bez jedné, bez dvou. Rovná se dvě. Ha! Pět a dvě. Pět. A když mám přidávat plus, tak musím doprava. a dvě rovná se sedm. Mhm. Jedeme dál. Dvě a pět. Sem. Ano. Další příklad. Devět bez osmi. To je až sem. Desvět. Ano, rovná se jedna. Ještě nula. A k tomu čtyři. Výborně. Další příklad. 3 bez dvou. Tak to vím rychle. Ano, mám to správně. Ještě něco. 9 bez 4. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez 4. Výborně. 5 bez 4. Takhle by to mohlo být. Ano, správně. A ještě 4 a bez nuly. Ani doleva, ani doprava. Bez nuly. Ano, zůstaneme na místě. OK. 5 a 4. Je, yeah, já si splet strany, to je BS4, takhle, ano, tak, pět a tři, osm. Tak to by nám stačilo, takže vy dodělejte tohleto cvičení a používejte číselnou osu.